Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa FIFA 14. Dobře, není to Shakes and Fidget. A dneska samozřejmě si dáme další zápas v Ultimate týmu. Dneska to bude sezóna pro jednoho hráče, jak můžete vidět, tak už mám trošku malinko zlatý hráče a mám dokonce i tyhle, nemám smlouvy a to je nezraněný idiot samozřejmě. Já doufám, že vyhraju, i když to není úplně jistý, protože jsem poslední dva zápasy vyhrál a já vždycky ten třetí prohraju, tak jsem na to zvědavý. 6 minut herní nastavení, já jsem si tadyhle chtěl ale ještě vypnout pravidla zvuk, komentář, hlasitel, hlasové, hudba, tady hudbu vypnout. A hlasitost hudby uživatel taky můžeme slumit, aby mi to tady trošku moc neřvalo. Takové efekty, takhle a třeba takhle, aha, no to nejde, jasně, tak, takhle to chci a už na to rovno asi můžeme jít, já si ještě tadyhle kouknu na webku, jestli to nejde, aha, budu udělat jenom screen, dobře, já jsem si tam chtěl nastavit takový mod, abyste, aby to bylo trošku světlejší, ale ono to tak nějak nejde, tady to samozřejmě neumím, protože, hele, skoro ale. Jo vlastně, já jsem úplně zapomněl zase jak zavládá FIFA, protože jsem mi teď 4 dny nezapnu. Tak jsem na to zvědavý, jak mi to půjde vlastně. Pojď, hele, no skoro. Moc mi to, čekejte, tak ne, takhle ne, takže takhle. Tak, takhle to bude lepší. Pojď, to trefím, Nemůžu za to, netrestejte mě. Pojď. Jdeme radši hrát. To bude lepší. Tak jo, tak pojďte. Jejich sezóna to je jedna velká výzva. Zisku titulů jim v několika zbývajících duelech stačí vybojovat pouho... Už by to mělo být cajk a už by to mělo jít. Tak, vy jste si vyžádali webku, jaký tady máte. Čau, zdravím vás, samozřejmě, tady je moje kola. Hej, ty vole, ono už se hraje. OK, tak jo. Tak. Ale skoro jsem to měl. Co to uzme. A jo, se mu to neseká, ale ze začátku se to trošku sekalo. Hej, dobře já. Hej, co je? Offside, no to. Už jsem si myslel, že se děje něco špatného. Už jsem zase porušil tady spíš hokejové pravidla, protože... hej, dobrá patička. Oho, ty krása, já si to dávám. Pojď, Ferdinande, Rio Ferdinand, jde pro gol, Rio Ferdinand! Ne, pojď, střílej, kámo! Škoda. Dobre. Góly padnou určitě, já jsem trénoval. Sice ne úplně... Jakože je hodně, ale trénoval jsem. Míče se zmocnili uprostřed hřiště. Seberu ten balon, ty. Hekři! Jsou to hekři! Pojď, hej, dobře, já. Pojď, hlavně to jako nestrať, kámo. Nahraj, parádní přihrávka, super. A pojď lob, umím lob. No, skoro jsem to podařil. Hej, super se to, pojď, vystřel, kámo! No, měl bys to padnout gol, Jaromíre, ale bohužel, to bych to nesměl ovládat já ten tým, ale nějaký profesionální hráč FIFA. Já jsem profesionální hráč Shakea a Fidgeta. Kam jde ten debil? Bude tady... Pojď. Jenom jiná hra, frér. Ne. Jsem zase zmáčknul shift ještě předtím, než vlastně on dostal balon. Čup to jak mi rejde kongol, nedaj. Pojď kámo. Pojď, Benat, jde na solový unik. Dobře, tak nejde. Co to je? Vela. Stále jí Vela, nevím jak se jmenuje křestním. OK, dobře, fajn. Tak pojď. Ne, já nefoluju, já hraju čistě. Dobře, Ferdinande. Super, Ferdinande. Ježišmarja.
Ježíš, oni si mi nějak dávají pomoc, já jenom jim bránit. Podívejte se na to. Tyč! Výborně! Výborně, můj golman! Super! Mám nejlepšího golmana na světě. Oh. Uf, to bylo štěstí, velký štěstí. Oh, super práce, kámo. A pojď. Pojď, bude, dej si solový únik. Tak pojď. Tak jo, teď on se ukáže, jestli kruby umí FIFA nebo ne. Vystřel! No! Fajn. Už se musím začít trochu snažit, já vždycky, když nenatáčím, tak mi to opravdu docela jde. A potom začnu natáčet, jako s tím CSkem. Už jsem prostě... Vždycky, počkej, když se... Pojď, pojď! Gol! Gol! Je to tam! 1-0! Libovka! Tak pojďte kámo, pojď, další, dáme další, pojď. 1-0 je to, paráda. Oh, dobře jsem zachytil balon a následně suprově odevzdal. Hej, kámo, v klidu. Kámo, respekt. Jaký faul? Můžeš mi říct, ty černý dětku, kde jsi kurňa se viděl, že by měli mít oni nějaký takovej. Ne, já jsem on nahrát, já jsem hajzl. Hej, co to bylo za triček, tak co mě taky kam. Hej, sorry, ale jakože skoro jsem vás zase obral. Já jsem mama, no. Já začnu víc trénovat. Slibuju, přísahám, že v příštím videu to úplně budu školit. Možná. Luis Adriano, viděli jste tu kličku? Pojď centr. Parádní centr. Oh, tam měl někdo bejt, hoši, ale no tak. Hej, faul? Dej mu žlutou, ty hezle. Dej, žlutou. Správně. Kdybych ho poslouchal najednou, jsem mu zaplatil totiž, pojď a dáme střelu. Co je? Jo, zeď se pohnula. A jdou zpátky. Mně se zdá, že jsem jenom nepohnul zpátky jen trochu. Ale pojď, krásná střela. Gól! Yes! Tyjo, tak takovýhle gól jsem dělal hodně dlouho ve FIFA. Podívejte se. Hoho. Nádherný gol, slyšíte tady, kolegy, podívejte se na to, jak jsem to krásně dal. Rychlý záznam. Teď s ním vůbec nemůžeme pracovat, já to chci ještě jednou, protože jak se na to pojí, prostě Ečkem, takhle opé přes tu zeď. Takhle krásně do šibenice, ono to dřív šlo nějak otáčet, ale já už nevím jak. I nízká rychlost, as televizní. Podívejte se. Hej, tam to byl dobrý ten pohled. S tím ze hry nejde, ale tohle. A ne, přenos ne. Postraní čára, taky ne. Tohle taky ne. Já jsem nějaký dobrý pohled. Jo, tady ten. Podívejte se, je krásně. Přímo do šibenice. Není co řešit. Hele kámo, sorry, ale tady ten zápas vyhraju. Opravdu nádhera, slyšíte tady kolegu Jaromíra. Jaromíru Bosákovi děkuju, že mě chválí, takový krásný gól. Ale teďkon, ohohoho, jsem to chtěl svalovat, nakonec se takhle dobře dopadlo. To se mi moc často neděje. Většinou to si naopak, že to chce udělat čistě a najednou z toho mám červenou kartu. Kámo, ty už to přeháníš. Pojď, chytíme penaltu. Ne. V žádném případě, co to tady na mě zkouší frajírek. Pojď, tamhle, krásný balony. Já se tady zpracuji hezky. Krásná přihrávka. Tohle byla hodně špatná přihrávka, ale to mám, pojď Luisi. Luis Adriano, paráda, no, skoro to měl, musím říct. Pojď. Jej. Skoro. Píče se zmocnili uprostřed hřiště.
pojď. Dáme takhle. Hej, to si vědomí, nebo co? Hej, no. Mám neschopný hráče, jakoby, nemůžete mi říct, že nemám schopný hráče, protože prostě... Jo, dobře, Milner, frér, ten Milner je frér. A protože... Pojď, vystřel! A hodně zranění, pardon, pardon, já se omlouvám. Hej, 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 co si jako myslíš, frére? Jo, ha, on se něco natáhnul, tamhle ten frér, nevím, jak se jmenuje. Ale on to přežije. On to přežije. Debil. Ne. Já budu, musíme být ohleduplní proti hráčům. Ho, dobře já, dobře já. Ale tohle jsem asi moc nevychytal. Viděli jste ten faul? Do toho viděl takhle, protože víte, jak mají podplacenýho rozhodčího, hraje se doma prostě u nich, že jo? Tak prostě si podplatí rozhodčí a čau. Pojď, jdeme na další poločas a jdeme tady pořádně rozdrtit. Pojď, pojď Velo, dá si samostatný průnik, únik. No tak dobře, tak možná i průnik, ale to asi ne. Ale mi pojďte, musíš tady takhle. Já jsem ale nechtěl takhle úplně. Ne, já nikdy nestihnu vystřelit, naučte mě to někdo. Pojď, frére, musíš běžet, Ferdinande, nebo tě doběhne. Ale žádný sval, prosím vás. Jo, to nebyla nejlepší přihrávka, ale oni jsou naštěstí takový hloupý trošičku. Přece jenom hrajou jenom na profesionála, na poloprofesionála. Pojď, ale ty si ukazuješ, tak pojď ale ne, když si ukazuješ, takhle musíš jít, kámo. Jako sorry, ale prostě musíš. Tak pojď, kámo, oho, ráda. Pojď, Ferdinande. Hej, Ferdinand se tady školí, všechny hráče střílí! A nedává go, to se dalo čekat. No jo, no. Na beka dobrý, jak se říká. Pojď, kámo. Jej. Parádní zákrok, opravdu parádní. Hele, koukejte, jak je spalu. Čemu to jak zraním, jo? Jak to, že? Nespadnu. Ale dobrý. Konce ani mi nedal žlutou frajírek. Hajzl, jeden. To bylo čistý, to bylo úplně stejně jako na druhé straně. Ani neříkej, že to byl faul. To faul nebyl. Tohle v žádném případě nebyl faul. Ach jo. Já tak miluji FIFU a třeba potom dostanu normálně celý zápas, třeba vedu 1-0. A pak v 91. minutě a v 94. minutě dostanu takový dva dementní góly prostě, jo? Který bych ani nemusel prostě udělat dostat. Oh, škoda. A prostě sebe naštvu, vypnu to a 4 dny to nezapnu a proto jsem tak špatný. Protože já prostě neumím prohrávat a už vůbec ne s počítačem, protože je to prostě svině. On prostě dvakrát za zápas vystřelí na bránu, ale je to prostě gol. Já stejně prostě střílím. Dobře, střílím špatně, ale stejně. Mají moc dobrýho golmana a já mám špatnýho. To už mám docela dobrýho. Pojď. Mám. Spoluj ho! Jen pořád, aha, už má dva, tak pojď Luzo. Dej mu tam pořádnou křížnou přihrávku a pojď, kámo. Skoro si to nemusím říct. No jo, nakopni to co nejdál, kámo. To je jediný, co umíte, co? Hajzlo. Offside to. Chcete mi říct, že to bylo offside? Dobře. Asi vám ho budu muset věřit. Že to obsahem byl. Bohužel. To nebyl nejlepší. Centrále od brankáře, ale můj Vela samozřejmě. Už nemůže. Ale dobře, dobrý obraný zákrok. Pojď, parádní. Yeah. Škoda. Mohlo to být 3-0. Kámo, a už se vrátí. Já jsem golman, já jsem. Pojď, Tomáš. A pořádně vystřel, co nejdál. Vylovka.
Co dáme solo, solíčko s Domanem? Už jsem na mě nebyl přihráče. Oh, viděli jste tu křížnou přihrávku od Domana? Tady to asi nebylo, tady to končí. Fajn. A výborně hoši. Ježišmarja, on ho musí trefit. Oh, proč to neměl Luizy? Můžeš mi to vysvětlit? To byl balón přímo pro tebe. Já jsem si měl ten zařízen. Hej, to není fair play dávat mi goly, když piju čary. No jasný, no kámo. Moji útočníci už nemůžou. Asi je vystřídáme radši. Dobře, a on koukám, že nemůže už ani jeden dokonce. Vela, dobře. Střídáme velu za tady toho a pak tady toho třeba za tady toho, tak. A pojďte hoši pořádně, tam dejte ještě jeden gol, máte 15 minut. Předveďte se, co by byla si hoši. My si teda nechají vystřídat. Offside. Smola hoši. Tak jo, pojďte střídání, nebo ne? Pojď. Pořádně mu to rozběhni. Tak takhle to předpokládám, nemyslel, která včas směřuje mimo hrací plochu. No comment. Jak může takhle nahrát? Dobře Milnere, skoro si to uměl. No. Pojď. Hej. Skoro, dobrá přehrávka. Ne! Co to je za hajzly? Pojď. Smůla, kámo. Parádně, rozběhněte mu to někdo. Třeba ty, super. Dobrý náběh. Bune. No, skoro si to měl. Musím uznat, že byla trošku špatná nahrávka. Ale tohleto... ale kdyby tady vypíchnutí bon od Vincenta. A teď on tam jezdíš jako někdo na kouzeťce, kámo. Pojď. Ježišmarie. Někdo neumí mluvit, no. Tak pojď, nahraj to Bonanovi. Skoro zabil ten hráč to. Pojď, pořád i solíčka se smůj dát Bonanovi zase, co? Ježišmarie, on se takhle překopá a balon nějaký debil. Pojď, podej mu to! Škoda. To mohl být... Super akce to mohlo být. Pojď, teďkon si dá tady Donnarumma. Takovou super soličkou akci a měl mě odcentrovat. Sorry. Bohužel. Tak pojď, pořádně to tady oběhejte, hoši. Budu se nastavovat 2 minuty, takže už se blížíme k konci videa, ale já si myslím, že je paráda, že jsem vyhrál další utkání ve hře FIFA 14. Takže mi určitě nezapomeňte dát palec nahoru, pokud se vám video líbilo. A pokud se vám video nelíbilo, tak samozřejmě můžete dát i dislike, nebo palec dolů. Kámo, už to prostě nebavilo. Skoro dobrý centr. Už to jenom dohrajem. Za Golmana? Ne. Jak se to vrací? Výhra, přebody jsou doma a vyhrál jsem. Myslím si, že jsem vyhrál už dokonce i ligu. Po jeho kvalitě svědčí i fakt, že mu myslím, 460 mincí. Tak jo, já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus.